Dobrý den, pěkně vás vítám na dalším webináři, tentokrát věnovaný českému jazyku. Moje jméno je Eva Hajková, možná mě někteří z vás znají, pokud jste studovali v Praze na Pražské pedagogické fakultě, učím tam už strašlivě dlouho, takže možná mám jim teď mezi posluchači některé ze svých žáků. Já jsem si pro vás na dnešek připravila takové krátké zamyšlení nad větným rozborem, tentokrát na prvním stupni základní školy. Větný rozbor je pro mnohé žáky postrach, to teda nezastírám. Je to ovšem problém druhého stupně většinou. Určování větných členů, určování druhů vět, určování vztahů mezi větami. Všichni víme, o co jde. Ale ta původní myšlenka takzvaného všestranného jazykového rozboru, ta byla velice sympatická. Rozbor nezahrnoval jenom rozbor větný, ale nešlo teda jenom o to poznat strukturu daného větného nebo souvětného celku, ale součástí měl být i rozbor slovní a rozbor tvaroslovný, pochopitelně rozbor slovotvorný a včetně teda morfematického i etymologického rozboru. Velice důležitý byl rozbor lexikální a semantický, rozbor zvukové stránky slova a věty, rozbor stylistický, no a nakonec pochopitelně i rozbor pravopisný. Tyto rozbory se pochopitelně netýkaly všech slov v daném větném celku. Ta konkrétní slova učitel vybral a zaměřil na ně ten, který dílčí rozbor. Jenomže časem se stalo, že se ve většině škol bohužel od tohoto všestranného rozboru začalo upouštět a začal královat jenom ten takzvaný rozbor větný. Já jsem řekla jenom, ale tvořil, myslím, ještě donedávna, velice podstatnou součást výuky gramatiky češtiny, tedy zvláště na tom druhém stupni. Víte, ten požadavek všestrannosti, ten je velice sympatický, jak už jsem řekla. Připomíná dnešní požadavek komunikačního principu zajímat se o text jako celek. Takže ono to nebylo tak od věci. Jenomže fakt je, že takový všestranný jazykový rozbor, to byla akce na hodně času. A ne vždy se učitelé rozhodli tolika času do rozboru textu investovat. Já teď nechci analyzovat tu situaci větných rozborů na druhém stupni, i když i to by bylo zajímavé a možná i potřebné. Ale ráda bych se podívala na tu situaci na prvním stupni. Tak si pustíme, co nás tam čeká. Ta z vás, kdo jste učili ve třetí třídě nebo učíte, tak víte moc dobře, že do toho obsahu vyučovacího tam patří problematika vymezení větných členů, a to konkrétně podmětu a přísudku, s užitím daných termínů a včetně tedy grafického znázornění. Jistě jste si položili otázku, a proč? Proč se to má dělat? No, máme tady pravopisné konsekvence, že? My potřebujeme dát nějakou oporu pro to, proč se v elovém participiu v minulém čase tedy píše někdy tvrdé, někdy měkké i. A tu oporu najdeme právě ve vztahu přísudku a podmětu, v takzvané shodě přísudku s podmětem. Čili nějakým způsobem musíme žákům tu jazykovou skutečnost přísudku a podmětu nabídnout. Já jsem spolu se svými kolegy na fakultě podnikla celou řadu různých i dlouhodobých výzkumů a sledovali jsme, jak se to tedy v těch školách dělá, jak to probíhá v těch třetích třídách, jakým způsobem učitelé nabízejí žákům tyto základní informace. Z těch různých pozorování je celá řada zápisů a dva z těch zápisů jsem také připravila pro to naše dnešní setkání. Je to právě v těch textech, na které vám tady kolega v té technické podpoře
dal ten odkaz. Doufám, že jste si je stáhli. My se pochopitelně můžeme na ty texty podívat, ovšem na obrazovce asi je to tak drobné, že možná nepřečtete všechno pozorně, nicméně předpokládám, že tedy ty texty máte před sebou. První text. Z nejmenované pražské školy 3. A, květen. To znamená druhé pololetí ve třetí třídě. Paní učitelka začala tu problematiku podnětu a přísudku a neudělala žádnou speciální přípravu k tomu. Prostě byla to jedna z běžných hodin, tak jak jí ten tematický plán, jak si ho připravila, tu situaci přinesl. Když se podíváme do toho textu, tak vidíme, že učitelka začala velice jaksi rozumně konstatací, každá věta nám něco říká, přináší určitý obsah. Na tabuli potom byly ty věty Malý Jonáš vypráví. Každý kuchař vaří svá oblíbená jídla. Hosté si pak pochutnávají na dobrotách. Do restaurace ale moc nechodíme. U nás nejlíp vaří náš táta. Je to tedy krátký, jednoduchý text, krátké věty bez nějakých složitostí a všechno to krásně může sloužit tomu vytčenému záměru a to představení podnětu a přísudku. A jak to tedy ta paní učitelka realizovala? Nejprve se tady hovořilo o tom, co se děje, co v tom textu se žáci dozvídají, což je naprosto regulérní a didakticky naprosto správný přístup. Co jsme se dozvěděli? A děti odpovídají, že táta Jonáše je kuchař, že rodina nechodí do restaurace a že nejlíp vaří táta. Po tomhletom úvodu učitelka přejde formou řízeného rozhovoru k tomu svému vlastnímu výkladu. Používá standardní otázkovou metodu a chce přimět žáky k vypreparování výrazu označujícího činitele děje, který tedy pojmenuje jako podnět. Ona se ptá, tak co novida, tak kdo vypráví Jonáš? A teď se ptám, co dělá Jonáš? Nic, ticho. No odpovězte, co dělá Jonáš? Vypráví? No ano. Zeptám se, kdo něco dělá, odpovíme Jonáš. A když se zeptám, co Jonáš dělá, odpovíme vypráví. Tedy zrekapitulovala strukturu věty. A hned naváže. Takže v téhle větě máme podmět Jonáš a přísudek vypráví. V tuto chvíli žáci v podstatě poprvé slyší termín podmět a přísudek. A rovnou bez jakékoliv explikace další, začleněný do toho větného příkladu. A zkusíme to v další větě. Lukáši, přečti prosím druhou větu. A Lukáš čte. Každý kuchař vaří svá oblíbená jídla. A učitelka už pokračuje. No tak a teď se zeptáme stejně. Kdo co dělá? No, Veroniko, vaří. Kdo to dělá? Odpověď, každý kuchař. Učitelka, výborně. Takže kuchař je podmět. Nereaguje na to, že dítě řeklo každý kuchař. Prostě jdeme toho činitele děje, tedy kuchaře, a konstatuje ano, podmět. A takovýmhle způsobem tedy pokračuje dále. Projde celým tím textem, v každé z těch vět stejným způsobem s dětmi, už s daleko jaksi větší součinností, vybere člen, který označí jako podmět, a druhý člen, který označí jako přísudek. A konstatuje, podmět a přísudek dohromady tvoří základní skladební dvojici. V tuto chvíli žáci poprvé slyší termín skladební dvojice a ještě ke všemu základní skladební dvojice. To je asi dost důležitý moment. Učitelka je spokojená, protože děti vypadají, že by tady i pracovali dál, takže pokračujou. A paní učitelka vyzve Péťu, aby přečetl ty základní skladební dvojice z textu. A Péťa čte. Jonáš vypráví. Každý kuchař vaří. Učitelka opravuje. Ne, kuchař vaří. Jenom kuchař vaří. Kuchař vaří. Hosté pochutnávají. Ne, pochutnávají si. Hosté pochutnávají. A bohužel učitelka je spokojená. Jo?
No, je tady celá řada problémů. V čem to je? Hlavně je to v tom, že v podstatě není vůbec vysvětleno, co to je skladební dvojice, natož pak základní skladební dvojice. Není vysvětleno, proč je podmět podmětem, proč je přísudek přísudkem, proč to je, proč tomu tak říkáme. No prostě je to dohoda, říkáme tomu tak, ale proč zrovna podmět je to či ono slovo. Čili jde o deskriptivní konstatování skutečnosti a bohužel tam nejsou žádné ty příčinnostní vztahy vysvětlovány. A co tam zásadně postrádáme, je smysl tohoto našeho konání. Proč to ta učitelka dělá? Zdá se, že je spokojená s výsledkem práce, ale děti nevědí, proč to dělali. No, dělali to proto, protože to paní učitelka chtěla. A děti chtěli paní učitelce udělat radost, no tak pracovali. No jenomže my bychom asi potřebovali, aby žák věděl, proč tu, kterou činnost koná. Ten druhý text, který jsem vám vybrala, ten má ještě další úskalí. Tady v té druhé třídě, teda zase jde o třetí ročník, zase jde o květen, ale je to jiná škola, přibližně tedy stejně staré děti, jako v té první ukázce. Tady paní učitelka na začátku sdělí téma hodiny. Dnes si budeme povídat o základní skladební dvojici. Fajn, výborně. No ale hned se zeptá, a jaké máme věty? Učitelka asi ve snaze navázat na to, co jak si probírala v některé z těch předchozích hodin, znovu evokuje problematiku klasifikace věd podle postoje mluvčího ke skutečnosti. To je pravda, látka už druhé třídy, ale té třetí třídě jistě můžeme opakovat. Ale je to potřeba? Je potřeba vědět, že se věty liší podle té postojové kvality, podle mluvčího? K tomu, teda to asi je, možná zajímavé to je, ale je to potřeba k tomu, abychom odhalili skladební dvojici, respektive základní skladební dvojici, tedy podnět a přísudek? No, evidentně to potřeba není. A taky, když se podíváme na ten text, tak vidíme, já bych teda měla ale s tím textem poskočit. Tak. Pardon, už jsem našla ten správný, ano. Tak vidíme, že i ty děti jaksi nereagují nějak spontánně a nechápou asi, proč se paní učitelka, nebo na co se to paní učitelka ptá. Nicméně nakonec učitelka z těch dětí dostane, že ta věta, o kterou šlo, je věta oznamovací, je spokojená a pokračují dále. Vidíte, že jste si vzpomněli, fajn, a okamžitě přechází zase na to naše známé téma. V každé větě najdeme podmět a přísudek. Tak, podmět je kdo? Zeptáme se, kdo, co na louce kvete? A odpovíme si, no, a žák, kterého vyvolá, odpoví, kytky kvetou. No, pochopitelně, protože to dítě reaguje podle přirozené situace. Co se děje na louce? No tak fajn, kytky kvetou. Učitelka ovšem spokojena není a poukazuje na tvar toho slova kytky. Co to tam je? No tam je ale tvar květin. No vidíš, takže co kdo kvete? Záplava. Záplava je podmět a máme tu základní skladební dvojici. Záplava kvete. No tak jistě cítíte, že učitelka nezvolila nejšťastnější jazykový materiál, na kterém by měla ukazovat podmět a přísudek. Sice se potom z toho rozhovoru dá vyvodit, že děti i tak jsou schopny, ochotny odpovídat na to, co, kdo, co a co dělá, ale i když dojdou až do té fáze grafického znázornění, že si podtrhávají určitým způsobem podmět a určitým způsobem přísudek, tak
ale asi příliš problému, podmětu a přísudku nerozumí. Já bych byla jaksi velice nerada, kdybyste nabyli přesvědčení, že jsem vybrala texty, ve kterých za každou cenu potřebuju něco kritizovat. To v žádném případě ne. Ale faktem je, že takovýchhle situací je celá řada. Pravda, viděli jsme i docela hezké hodiny, kdy učitel pěkně vyvozoval i co je podmět, i co je přísudek, ovšem úzkostlivě se držel toho konstatování a to je základní skladební dvojice. Bez toho vlastně žádná z těch hodin nefungovala, nebyla. Já jsem pozorovala pochopitelně i ty děti, jak reagujou a faktem je, že možná někoho z těch dětí napadlo, no tak když je základní skladební dvojice, tak to jsou tak i nějaké nezákladní? Nebo co se tam vlastně děje? Proč se to dělá? To jsou otázky, na které si to dítě ale muselo odpovědět samo. Ale to je ten lepší případ, že si to dítě tedy hledá samo tu odpověď. Dost dětí vůbec ta problematika takto řešeného rozboru věty, hledání struktury věty nezaujme. Nevidí důvod, proč to dělat. No a nemůžeme se pak divit, že v hlavičkách mnohých dojde až k tomu, že si řeknou, no tak nakonec to je ta gramatika, tak o co jde, no tak se to naučím a paní učitelka bude spokojená. No. Přesto jsem přesvědčená, že je obrovské množství učitelů, kteří by velice rádi tuhletu situaci řešili dobře, aby to opravdu k něčemu bylo a ne, aby to bylo jenom kvůli tomu, že máme ty pravopisné konsekvence, že tedy musíme naučit shodu přísudku s podmětem. Já jsem si v tuhletu chvíli vzpomněla už na starou dobočeskou skladbu od Vladimíra Šmilauera. Možná jste z té knížky taky studovali. Už v 70. letech Šmilauer tvrdil, že nejdůležitější pro poznání smyslu a významu textu je pochopit jeho strukturu. A tu strukturu pochopíme tehdy, když se naučíme hledat všechny vztahy ve větném celku, ve větě. No a ty vztahy, ty jsou manifestovány skladebními dvojicemi. Čili není asi potřeba hledat rovnou tu základní skladební dvojici, ale důležité by bylo nacházet skladební dvojice všechny, protože tím, že si pospojujeme to, co k sobě takzvaně významově patří, tím dostaneme tu strukturu textu velice zřetelně. My jsme si ovšem taky položili otázku, kdy je žák schopen vlastně pojmout takto analýzu textu. Čili stanovili jsme si určité předpoklady práce s textem. Byly to tyto dva předpoklady. Do jaké míry žák intuitivně vnímá semantické a syntaktické vztahy mezi větnými členy ve větě, aniž by je pojmenovával, že ta terminologie teďko tady nebyla podstatná. A ten druhý předpoklad, zda žák zvládne manifestovat to své intuitivní chápání sounáležitosti větných členů ve větě, jejich vhodným složením právě do skladebních dvojic. Čili máme v tom prvním kroku tady tu otázku, jestli žák opravdu je zralý v té třetí třídě na to, aby našel všechny ty skladební dvojice. To znamená, položili jsme nejprve základní dotaz a to, nebo úkol, hledej nebo řekni nám, která slova v té větě jsou nejdůležitější. A protože jsme chtěli vědět, jestli to zvládne třeťák, tak jsme šli už do druhé třídy. Na konci druhého pololetí ve druhé třídě. Položili jsme tuto otázku druháku. Neslibovali jsme si úspěch, to v žádném případě ne. Nicméně ty děti nás velice mile překvapily. V
podstatě vybírali z věd autosemantika. Tedy slova plnovýznamová, ta důležitá, ta podstatná jména, slovesa, někdy v některých, z některých věd to byly pochopitelně i příslovečné výrazy. Přesně to podstatné. A je zajímavé, že výkon druháků a třeťáků se v podstatě v kvalitě nelišil. To znamená, jakmile jsme zjistili, že toto zvládnou druháci na konci druhé třídy, no tak je evidentní, že pro třeťáka je to naprosto v pořádku. A co ten druhý úkol? To už nešlo jenom o to vyhledat to podstatné, to důležité, ta konkrétní izolovaná slova, ale nechali jsme ty děti hledat už, která slova patří k sobě. No a zkusili jsme to na jednoduché větě, nebo tentokrát to teda není zrovna věta jednoduchá, je to souvětí, ale jednoduchý text. Naše maminka upekla ovocný koláč a tatínek k němu uvařil dobrý čaj. No a chtěli jsme vědět, které výrazy k sobě nejtěsněji budou patřit. Vůbec jsme neomezovali žáky, aby hledali v jedné větě. Nechali jsme celý text. Pravda, bylo tady to riziko obrovské, že děti budou hledat dvojice přes hranici věty v souvětí. To by skladební dvojice nebyla, že? Tak jak ji známe, jak je z hlediska lingvistiky vymezována. Ale co se dělo? Dostali jsme v podstatě dva typy odpovědí. Děti jednak se nechali vést realitou, běžným životem, takže vybrali maminka a tatínek, to je velice hezká dvojice, neříkám, že skladební, a potom další byl koláč a čaj. Fajn, výborně. To znamená, zase šli po tom, co je velice důležité ve větě. Pak jsme teda ty děti upozornili na to, že by možná stačilo, kdyby našli nebo nacházeli takové dvojice třeba jenom v části té věty. A dali jsme bez ohledu na to pokračování, naše maminka upekla ovocný koláč. No a tam teda děti bez problémů teda nacházeli maminka upekla, naše maminka upekla koláč a ovocný koláč. Krásně to pospojovali, nebyl žádný problém. Když jsme to ale nechali jako celek, tak nám žáci vyráběli i takové nečekané dvojice. Jednu dvojici tady máme, ovocný čaj. Proč asi vyrobili tuto dvojici? No, zase pod vlivem reality. Ovocný čaj běžně pijou, v rodinách se vaří, no tak proč by to nevyrobili? Ovšem velice zajímavá byla ta další dvojice, ovocný tatínek. A to už něco signalizuje. Žáci totiž mají, nebo ukazovalo se, že mají tendenci intuitivně využít flektivnosti češtiny a prostě pospojovat to, co k sobě jde, tvary. To znamená, neberou v úvahu tu semantiku, ale jdou po té formě. Což bylo pro nás dost překvapivé, ale je to tak. Je sice pravda, že když jsme potom s dětmi hovořili a toho jednoho hošička, který vyrobil právě tu dvojici ovocný tatínek, jsem se ptala, prosím tě, a co to je ovocný tatínek? To existuje, ovocný tatínek? No tak se teda kluk zarazil, to je pravda. No ale začal fabulovat a bojoval. Potřeboval zargumentovat to své rozhodnutí velice dobře a říkal, no ovocný tatínek, to bude tatínek, který má rád ovoce. No, tak pochopitelně jsme to ocenili jistě, ale bylo to pro zasmání. Zkusili jsme dál testovat, jestli ti žáci půjdou vždycky po té formě, anebo jestli přece jenom půjdou k tomu obsahu. Tak, dali jsme jednoduchou větu, ale složitě formulovanou. Moje maminka a upovídaná sousedka zase hovoří o sousedovi z prvního patra. No a tady teda už prozrazuju, že jsme dostali, pochopitelně, dostali jsme dvojici moje maminka a maminka hovoří a maminka a sousedka a hovoří o sousedovi. To bylo fajn, jenomže zase tam byly
byly nabídky upovídaná maminka a maminka z prvního patra. O čem to vypráví? O čem to vypovídá? No zase to vypovídá o tom, že to dítě do jisté míry podceňuje ten základní význam. Čili vede nás to k jednomu velice důležitému závěru, že je asi velice nutné, jakože velice potřeba hovořit s dětmi o tom, o těch konkrétních skutečnostech, které jsou danou větou sdělovány. Když jsme se potom těch dětí ptali, jestli teda opravdu ta maminka byla upovídaná, no tak se děti zarazili a říkali, ne, maminka ne, ta sousedka byla upovídaná. Tak jsem se zeptala, no a proč teda máte dvojici upovídaná maminka? No a na to už pak děti neuměly odpovědět. No potom se tam objevilo jedno, no jde to k sobě, pam jde. Ale říká ta věta, že maminka byla upovídaná? Neříká, že? A v tu chvíli ty děti začaly chápat, o co kráčí. Já jsem přesně tuhle tu konstrukci, jo, opakovala ještě v dalších textech, naprosto stejný konstrukčně, naprosto stejný text, zase v jiných třídách a chtěla jsem vědět, jestli ty děti skutečně budou vyrábět přesně takové ty falešné dvojice. No a bohužel se to trvalo, bohužel, no prostě opakovalo se to. Tady zase děti vyrobili malí chlapy a kluci z horní Lhoty. Tak jsem si říkala, no tak ale to jsem možná ty děti zmátla tím místopisem. Popletli si horní a dolní Lhotu. No tak jsem zase tu danou konstrukci obsadila lexikálně jinak. A dala jsem větu. Můj kamarád a jeho pihovatý spolužák často navštěvovali staršího pána z podkrovního bytu. Situace se opakovala. Kromě těch dvojic, které jsme očekávali, můj kamarád a pihovatý spolužák a navštěvovali pána z podkrovního bytu. Jo, to bylo všecko perfektní, ale zase tam byly i dvojice pihovatý kamarád, což ta věta neříká, a spolužák z podkrovního bytu, což ta věta pochopitelně také neříká. V diskusi další s dětmi o obsahu té věty se ukázalo, že děti jsou jaksi nakloněné tomu pochopit ten smysl toho vytváření dvojic výrazů. A říkali, aha, no tak tadyhle to pihovatý kamarád, to škrtnem, to tam nepatří, spolužák z podkrovního bytu, to taky tam nemá být. Prostě začali likvidovat ty takzvaně nepodařené dvojice a nechali tam už skutečně to, co teda opravdu za skladební dvojici považovat můžeme. Čili to dítě je vedeno, když je vedeno tedy k tomu významu, tak pracuje velice dobře. My se pochopitelně můžeme ptát, čím to, že ty české děti jsou nakloněny především té formě. Možná je to právě tím, jak učíme, možná je to právě tím, jak pořád něco určujeme, rozebíráme, potrháváme a že na ten význam jako takový mnohdy nezbyde čas. A to je velká škoda. My bychom měli více pracovat s celými texty a měli bychom více hovořit o tom, co ten text říká, co nám přináší. A až teprve potom se zaměřovat na jeho strukturu. To by asi potom dopadalo přece jenom trošku jinak. My jsme v jedné experimentální pro nás škole přemluvili jednu paní učitelku a paní učitelka velice důsledně celé pololetí pracovala tímhletím způsobem, že tedy vycházela z té semantiky textu, vycházela ze semantiky věty a souvětí. A ono se to ukázalo jako velice zajímavé, protože děti začaly v podstatě lépe identifikovat, nebo v podstatě rychleji identifikovat význam, smysl textu. Tedy dalo by se říci,
že se do určité míry zkvalitnilo jejich čtení s porozuměním. Pokud se žáci naučí to, že by přece jenom pro ně neměl být problém vyznat se ve struktuře věty, tak by ji asi touto cestou daleko rychleji se dosáhly té kvality opravdu číst a rozumět, aktivně rozumět tomu, co čtu. A to je velice důležité. To byl ten jeden efekt. A pak jsme zkusili ještě druhý efekt. Zkusili jsme, pravda, už ne třeťákům, ale to už bylo u páťáků, dát defektní texty. A chtěli jsme vědět, jak si s nimi páťáci poradí. Jestli jim budou ty texty připadat jako naprosto normální, anebo jestli tam přece jenom najdou nějaký problém. Pochopitelně, že pro dospěláky je dobré začít takovým tím starým šmilaverovským příkladem krájela dva dny staré housky. Na to si také jistě pamatujete ze školy, ale tady bylo důležité pro ty páťáky nevycházet z toho problému slovosledného, ale z toho problému špatně postavené nebo defektně postavené věty. Tady používáním tohoto spreje chráníme a současně pečujeme o své auto. Tak a teď, když děti vytvářely ty skladební dvojice, no tak chráníme o své auto, chráníme o auto, to jim nešlo. Pečujeme o auto, ale s čím spojíme to chráníme? Co s tím? No? Až přišli na to, a není ona ta věta napsaná nějak blbě, paní učitelko? No, pochopitelně. Ano, my víme, co to je. Tady je spřažení těch slovesných vazeb, že chráníme co a pečovat o co. To my jako dospěláci víme. My nemáme ale zapotřebí, nebo děti nemají zapotřebí, aby se teďko věcně, lingvisticky dozvěděli o tom zanedbání tady těch slovesných vazeb. A jak se tomu taky říká, nepotřebujeme jediný termín. Ale je to přesně ta formulace, kterou kdyby byla v textu nějaké slohové práce, tak by učitel podvlnovkoval jako chybu. A učitel žák by asi nevěděl, proč tam ty vlnovky jsou. Velice hezký příklad byla ta druhá věta. Vychovatelky mají rády a pečují o děti. Tady to už teda okamžitě vyhodnotili jako, no ale to je zase nějak divně napsaný, že jo? A jak to má být? No a začali jsme přestylizovávat. Čili jsme upravovali ty stylistické nedostatky. Velice hezký byl, pocházím a už 30 let bydlím v Opavě, no to už se děti smály. Ze začátku to nevypadalo, jako že to bude legrace, ale potom už to skutečně jako legrace byla. Velice hezký byl ten případ, díval se na dívku z vedlejšího pokoje, tak polovina třídy říkala, kdo seděl v tom vedlejším pokoji. Jestli ten, kdo se díval, nebo jestli ta holka seděla v tom vedlejším pokoji. A zase z toho byla do jisté míry legrace. No a vrchol byly ty děti japonské výroby. To skutečně, to už se smíchy popadala za břicho celá pátá třída. A přitom to bylo na základě špatně formulované věty. A děti věděli, proč se smějou. Děti pochopili, proč je to špatně napsané. A vycházelo to právě z té poznané struktury věty. Čili nejenom to čtení s porozuměním jako pozitivní výsledný efekt naší úmorné práce se skladebními dvojicemi se ukáže, ale máme tady velice dobře nakročeno i těm stylizačním cvičením. Vidíme velice dobře na těchto příkladech, na které skutečně ti páťáci reagovali jaksi velice spontánně, jak je možné ovlivnit i kvalitu vyjadřování. Já pochopitelně si uvědomuju, že učitel má stále málo času. Že učitel mi řekne, no fajn, tohle to jsou hezké věci, jako jsou to hezké hry, ale stihnu já to všechno? Stihnu já probrat všecko, co mám a hlavně to všecko procvičit? No ano, je to problém, ale ne,
Nerada bych byla, kdybychom na tu semantiku a na ty vztahy významové mezi jazykovými prostředky ve větě rezignovali. Ono se nám to vrátí velice dobře, pozitivně. A možná teda ne na tom prvním stupni, ale na tom druhém. Třeba toto naše snažení na prvním stupni potom velice ocení učitelé na stupni druhém. Je toho málo, co jsem vám dneska připravila, co jsem vám dneska řekla. Já budu velice ráda, pokud budete mít nějaký dotaz, nějakou poznámku. Budu velice ráda, když se rozvine teď určitá diskuse o tom, jak vy učíte problematiku podmětu a přísudku. A jestli také zůstáváte jenom u té základní skladební dvojice. A nebo jestli se vám náhodou nestalo, že se vás třeba některý ze žáků zeptal, no a když teda je základní, tak oni jsou taky nějaký nezákladní, paní učitelko. Mně se to stalo. Mně se takhle děti zeptali. Proto mě to si napadlo upozornit na to vás i v dnešním webináři. Děkuju za pozornost a budu ráda, pokud budete mít nějaké dotazy. Tak, teďko tady čtu. Tak to jsou technické věci. Tak pořád tady ale v tom chatu nevidím konkrétní dotaz, žádný neslyším. Volám, ne. Tak, ráda bych se zeptala, zda bude video někde uloženo. Ano, bude k dispozici. To vám i tady kolega z technické podpory sdělí. Budete mít pochopitelně možnost se na ten materiál znovu podívat. Tak, ještě tady máme, rozhodně to posílám. Ne. Nějaký dotaz věcný. No, vypadává zvuk. Nevidím tady. Úplně až dole jsou věcné dotazy? Něco špatně? Aha, učivo základní skladební dvojice právě probíráme. Začínala jsem slovními druhy. Výborně. Teď je otázka, které slovní druhy na prvním stupni žák potřebuje. Prosím vás, já bych strašně nerada rozvrtala úplně všechno. Jo? To bych fakt nechtěla. Ale faktem je, že ta naše didaktika nám vždycky říkala, fajn, dítě by mělo hned na začátku vědět, že těch slovních druhů je jenom 10, aby se, nedej bože, neděsilo, že to je nekonečná řada. Ale které z těch slovních druhů potřebuje prvostupňák? No, měl by poznat slovní druhy ohebné, to jo. Podstatná jména, slovesa, to je jasné. Problém bude někdy s přídavnými jmény, někdy se zájmeny a největší problém asi bude s číslovkami. Ale dá se to zvládnout. A z těch neohebných slovních druhů zůstala bych u těch autosemantik, to znamená, ještě ta příslovce by byla potřeba. To je jasné. O existenci předložek dítě ví, protože to byl první pravopisný problém ve druhé třídě, oddělené, tedy samostatné psaní předložky. Že? Ale upřímně řečeno, určitě bych si dala velký pozor na spojky. To se jenom tak zdá, že spojka je lehký slovní druh, že to dítě pozná. Jo, pozná. A i když pozná, že, ale. A tím to končí. Protože. Jo? Ale spojky typu zatímco a jestliže a tato, ježiš, to fakt nepozná. A přitom páťák by měl umět rozlišovat v rámci spojovacích výrazů, co je spojka, co je vztažné příslovce a co je vztažné zájmeno. No, na to bych rezignovala. Víte, ještě tam máme jeden slovní druh, takový ten úplně nejhorší, a to jsou částice. Je fakt, že
Těch slovních druhů máme 10, to je pravda, takže asi o existenci částice by dítě vědět mohlo, ale i vzdělávací standard, už ten první z 90. let v podstatě rezignuje na částici, kterou by dítě mělo poznat. No, které částice děti poznají, teda se kterými se potkají? No, vzhledem k tomu, že učíme věty podle postoje mluvčího ke skutečnosti a máme tam taky za úkol vyprávět dětem příběh o větách přacích, no tak jak pozná dítě přací větu? No, vždycky jenom podle těch aťů, nechťů a kéžů. Jinak přací větu v podstatě nemáme možnost ani druhákovi dobře definovat. To je to osobní přání mluvčího. No tak dobře, tak já chci kolo, to je moje přání. A byla to přací věta? No nebyla, že? Takže, paní kolegyně, velice dobře děláte, že začínáte těmi slovními druhy, ale není nutné, opravdu není nutné, aby dítě ve druhé, ve třetí třídě poznalo všechny slovní druhy. Ty neohebné poznat všechny nemusí. Vy si tam vypreparujete podstatná jména, vypreparujete si tam krásně slovesa, to je fajn, a máte takovou velice pěknou přípravu právě na identifikaci podmětu, protože podmět bývá velice často realizován podstatným jménem a v těch prvních příkladových větách, na kterých podmět ukazujeme, by měl být realizován podstatným jménem. Důležité je, abyste ten podmět neměla nikdy, nebo neměla vždycky na prvním místě. Jo? Zkuste dát dětem i do rozboru větu: stany postavili táborníci už odpoledne. Děti, které prostě jedou špahem, že berou první podstatné jméno je podmět, no tak řeknou, že podmět jsou stany. A je to chyba, že? Stany postavili táborníci už odpoledne, je slovosled, který to dítě zaskočí, ale má šanci vyřešit tu situaci. Takže od těch slovních druhů by se skutečně, to je teda problematika morfologická, tvaroslovná, ale do té syntaxe dojdete krásně. Jenom zkuste nezačínat tou základní skladební dvojicí. Zkuste ty děti nechat, ať vám pospojujou, co k sobě takzvaně spojit jde, ale má to ten význam. Aby to nebyla ta upovídaná maminka, nebo maminka z prvního patra, jak jsme si ukazovali teď na těch cvičných materiálech, ale aby to skutečně tady bylo podle významu té věty. Vždycky se vracíme k tomu, a říká tu skutečnost, je to fakt v té větě, ta věta to říká. A takhle krásně vám děti pospojujou všechno, vy nakonec přes ty skladební dvojice uděláte krásně i rozdíl mezi větou a souvětím. Protože když si skladební dvojice z jedné věty budete psát hezky pod sebe a skladební dvojice z druhé věty si budete psát pod sebe, tak budete mít dvě hromádky skladebních dvojic a můžete říct si, no vidíte to, fajn. Máme tady dvě hromádky skladebních dvojic. No oni to jsou totiž dvě věty. Není to věta jednoduchá, je to souvětí. To je také cesta, jak ukázat rozdíl mezi větou jednoduchou a souvětím. A až teprve mezi těmi skladebními dvojicemi, když si je takhle z té jedné věty všechny vypíšete, můžete hledat tu, bez které se prostě neobejdete. Začnete vyhazovat věty, třeba když máte naše hodná maminka upekla vánoční cukroví, už to brzy tak si nastane, no tak časem ty děti začnou říkat, tak to nemusí být naše maminka, to je vlastně kterákoliv maminka, každá maminka peče. Hodná, no tak to každá maminka je hodná, fajn, to taky můžeme vystrčit. Jo, a takhle postupně dojdou k tomu, že tam skutečně je z těch skladebních dvojic ta nejdůležitější, ta maminka upekla. Tady v tomhle tom příkladu, který jsem já dala, ovšem pochopitelně tady máme ještě ten valenční člen, co upekla. Jo? Protože ten základ věty je maminka upekla cukroví. Ale když si vyberete větu lépe, než jsem si ji vybrala teďko já narychlo, že tam nebudete mít více valenční sloveso, tak krásně dáte dohromady tu nejdůležitější skladební dvojici. No a té potom řekneme, fajn, tak to bude základní. Tohle to jsou všechno skladební dvojice, ale tahle ta je z nich nejdůležitější, ta nám tvoří ten základ té věty. Budeme ji proto říkat základní skladební dvojice. Jo? Čili nevycházet ze základní skladební dvojice, ale k té základní skladební dvojici dospět. Jo?
z těch všech skladebních dvojic tu základní skladební dvojici vypreparovat. Tak a teďko tady máme ještě jeden velice zajímavý dotaz. Je důležité určit nejdřív přísudek a pak podmět? No, víte, je fakt, že když vyjdete, tak jako tady ta jedna paní učitelka v tom příkladovém textu vyšla z toho, že každá věta nám říká, že se něco děje, že někdo něco dělá, tak je fajn víc toho přísudku, co se děje. Jo, že jaký děj tam určitě bude. Tak potom se zeptáme, a kdo to teda dělá? My můžeme skutečně tu zatracovanou otázkovou metodu klidně použít. Víte, myslím si, že je ta metoda otázková zatracována dosti neprávem, že přeci jenom do určité míry funguje a funguje dobře. Takže výjít od toho přísudku, to je fajn, jenom pozor na to, aby to byl přísudek, aby nebyl složený, jo? Aby to skutečně, aby to nebylo třeba věta, musím se začít učit bruslit. Jo? Tam by to dítě ten přísudek nenašlo. Opatrně, velice s rozmyslem hledat ty věty, na kterých budu něco ukazovat, abych si prostě nevyrobila past sama na sebe. Takže souhlasím s vámi, paní kolegyně. Přísudkem bych začala, ale záhy bych k tomu činiteli děje, k tomu, kdo je ten důležitý činitel v tom dění, tak k tomu bych velice záhy přešla. Tak a potom jsem hledala vždy přísudek jako sloveso a podmět jako podstatné jméno v prvním pádě, po případě zájmeno. No, ale upřímně řečeno, nemusíme se vázat právě na to slovně druhové označení. Jistě, přísudek bude slovesný, to je ideální východisko. Ale v tom podnětu právě může být i to zájmeno. Oni to dělali. No, nevíme, teda teď, když to takhle izolovaně řeknu, tak nevíme kdo. Jenomže my vždycky vybereme větu z nějakého souvislého textu. A to je to velice důležité. Jo? Jakmile vybereme větu ze souvislého textu, tak pochopitelně klidně můžeme i začít tím, že v pozice podmětové bude zájmeno. A bude to naprosto v pořádku a bude to fungovat. Bylo by asi nešťastné, kdyby si děti zafixovali, že podmětem musí být podstatné jméno. To nakonec vy velice dobře víte, že podmětem může být v podstatě jak slovo kteréhokoliv slovního druhu, když ovšem v té větě funguje jako skladební podstatné jméno, tedy jako syntaktické podstatné jméno. Když máte třeba jeho ano, se ozvalo svatební síní, no tak co je tam podmětem, že? No, těžko budete tvrdit, že ano je podstatné jméno. Takže další moment tady je v prvním pádě. Vůbec nemusím zdůrazňovat, že jde o první pád. To nakonec děti z toho textu, pokud půjdou po tom textu semanticky, podle významu, tak si toho časem sami všimnou. Naopak vy se můžete zeptat, a co je zajímavé u toho podmětu? Nevšimli jste si náhodou, že je vždycky v nějakém konkrétním jednom tvaru? A děti na to přijdou, že to je první pád. Tak, důvod, proč se to žáci učí. Následuje shoda tady jenom, paní kolegyně, neurazte se, nechci vás opravovat, ale prosím vás pěkně, zkuste si zafixovat, že jde o shodu přísudku s podmětem. Podmět se v češtině s ničím neschoduje. Podmět prostě je, ale to, co se s ním shoduje, je právě ten přísudek. Maminka upekla koláč. Vyměňte maminku za tatínka a máte tatínek upekla koláč? No ne. Jakmile dáte jiný podmět, okamžitě se mu přísudek přizpůsobí. Čili je to shoda přísudku s podmětem. Stoupenci matematické logiky mi teďko řeknou, no fajn, ale když je to shoda, no tak shoda musí být shodná ze všech stran. Jo, mají pravdu, je to tak. Ale prosím vás, tohleto, že my trváme na té formulaci shoda přísudku s podmětem, to má velice důležitý didaktický dopad. Když se do těch hlaviček prostě vloží, že to je shoda přísudku s podmětem, tak děti píšou a narazí na přísudek. Ježišmarja, rostly.
Ať je li, přísudek, Ježíš. No aha, schoda přísudku s podmětem. Hledej podmět a jdou, najdou podmět a už jim bude jasné, že teda stromy rostly, hotovo. Má to tehle ten druhotný efekt. Takže prosím, moc prosím, schoda přísudku s podmětem. A teďko, co to je? Důvod, proč se to učí, aby děti věděli, která slova k sobě patří a proto v příčestí minulém budeme psát danou koncovku. Ano, to je ten důvod, ovšem to je ten důvod pouze pravopisný. Já jsem se vám snažila dneska nabídnout i ten další důvod a to je ten důvod porozumění textu. Jo? Porozumění textu. Odhalit strukturu daného textu znamená, že také mu dobře rozumím. Ono se to zúročí potom na druhém stupni, až budou děti bojovat s interpunkcí v souvětí. Jakmile budou mít už zautomatizovaný ten způsob odhalování struktury, tak pak budou ty čárky psát dobře. Nebude to pro ně až tak neřešitelný problém. Tak, takže to máme. Napadá mě tedy, zda mohu teď zařadit právě hledaná slova, která k sobě nějakým významem patří. A asi bych zařadila chybné věty. No, jistě, paní kolegyně, můžete, ale záleží na tom, jak staré máte děti. Jestli tedy máte ty třeťáky, můžete to udělat klidně i se čtvrťáky. U druháků bych se moc rozmýšlela, jo? U druháků velice pomalu. Budete mít celou řadu chytrých druháků, těch štik takových, kteří to vyřeší už ve druhém pololetí, ve druhé třídě. Ale nemůžeme to nárokovat, v žádném případě ne. Ale ta práce s tím, co k sobě patří, to je velice dobrý základ. Tak ještě tady máme, je dobře, když je učím hledat celý přísudek. Maruška si koupila, no Ježíš, to víte, že jo. Koupila, Maruška si koupila, děti byly plavat. No určitě byly plavat, to je pochopitelně celý přísudek, to je jasné. Máte dokonce znárokováno, na prvním stupni by se snad mělo pracovat i s tou sponou, že přísudek jmený se sponou. Ale myslím si, že tam asi budou určité posuny v tom rozvržení učiva. Každopádně v přísudku musíme hledat všechny ty součásti, které ten přísudek tvoří. Když si vzpomenete, co bylo v tom textu o tom kuchaři, jak Jonáš vyprávěl, to byl dneska ten druhý text, se kterým jsme pracovali, tak tam bylo, děti pochutnávali. No a to teda s tím nemůžu být spokojená. Pochutnávali si, pochutnávat si je teprve celý ten přísudek, pochutnat si, pochutnávat si. Takže naprosto správně, paní kolegyně, hledáte vždycky všechny součásti přísudku. Tak, teďko tady máme, jestli budeme sdílet promítanou prezentaci. To ano, to už asi jsem komentovala. Už vám to tady i kolega z technické podpory píše. Kde teda si můžete tu prezentaci stáhnout? Tak, ještě máme nějaký dotaz. Můžete nám doporučit nějaké učebnice, zásobníky textu, které budou optimální pro postupné vyvozování učiva větného rozboru. No, abych pravdu řekla, tak jsem takovýhle postup, o kterém jsme teď tady začali spolu hovořit, konkrétně v žádné učebnici nenašla. Přesně tehle ten od těch skladebních dvojic. Velice, velice zajímavé jsou učebnice z Frauze. To nakladatelství Frauze se velice snaží. Teď ta přepracovaná řada, tam je v autorském kolektivu právě ta jedna kolegyně, paní doktorka Babušová, se kterou jsme spolupracovali i právě na těchto materiálech. Takže předpokládám, že to tam někam do té učebnice také jaksi jako inovaci dá. Ale konkrétně vám mohu doporučit teď dvě nové didaktiky.
pravda, orientují se především na druhý stupeň, ale ta problematika prvostupňová tam je. Jsou to didaktiky komunikační a ta gramatika teprve jaksi se rodí. Ta didaktika gramatiky komunikačně pojaté se teprve rodí. Ale je to ta didaktika školní výpravy do krajiny češtiny. Štěpáník a kolektiv, to je didaktika, která vyšla loni. A letos vyšla ta druhá druhostupňová didaktika, a to je výuka češtiny mezi tradicí a inovací. Pravda, je to především pro druhý a třetí stupeň, ale myslím si, že i učitele na prvním stupni může podnítit k celé řadě velice zajímavých úvah. Tak, kde to máme tady? Mnohdy jsou úvodní texty k učivu, podmětu a přísudku v publikacích pro jednotlivé ročníky zcela nevhodné. Ano, tak to s vámi naprosto souhlasím. Neuvážené příklady, nevyjádřené podměty, přesně. No, ten typ záplava kvete, jo, tak to je typický příklad. Příklad toho naprosto nevhodného textu. Většinou si pak texty... No, upřímně řečeno, je potřeba si ty texty zatím tvořit sami. To nezastírám. Těch materiálů moc není, ale něco je na ministerském portálu. Na ministerský portál uvádí celou řadu velice zajímavých motivačních textů. Netýká se to vždycky jenom rozboru větného, to v žádném případě ne, ale je to jedna z cest. Jediné, co vám mohu slíbit, je, že snad ještě než umřu, tak se mi podaří s kolegy je přesvědčit o tom, no tak přesvědčit ani nebudu muset tolik, oni jsou naladěni v podstatě obdobně jako já, ale že se dáme do toho, že bychom přece jenom ještě nějaké ty učebnice zkusili napsat. A podle toho, co teďko tady čtu, tak možná byste nepřivítali učebnici jako takovou, jako celou, ale ty různé materiály, soubory materiálů vhodných k práci, takové ty pracovní listy pro učitele. Ne pracovní listy pro žáky, ale pracovní listy pro učitele. To by možná představovalo ten konkrétní materiál, se kterým by učitelé mohli pracovat, kdyby chtěli. Takže to asi bychom měli udělat jako první. Já moc děkuju za tip a vám jenom držím palce, abyste se toho ještě taky dočkali. Tak, trošku riskantní předkládat defektní věty žákům. No to jo, ano. Speciální vzdělávací potřeby, pochopitelně, to je kapitola sama pro sebe. Já vždycky musím zvážit, komu předkládám ten konkrétní materiál. To je jasné, že nemůžu chtít všechno od všech dětí. To v žádném případě ne. Nakonec my jsme i ty defektní texty z těch pět příkladů, které měly ty věty, které měly největší úspěch u těch našich páťáků, i ty jsme skutečně vybírali velice opatrně a s těmi dětmi. Vždycky se to musí hodně výrazně signalizovat dopředu. A teď mám pro vás takovou zajímavost. Podívejme se na to. To nejsou takzvaně běžné věty. Ty nenajdete běžně, ale čím asi můžou být zajímavé? Prostě signalizuju všemi možnými i manipulativními prostředky to, pozor, v těch větách je zrada. A pak to jde, ale určitě ne u dětí se speciálními vzdělávacími potřebami. To v žádném případě. To by bylo velmi nebezpečné, tam by to nebezpečí té fixace nevhodné by bylo. Rodičovské sdružení, děkuji. Tak držím palce, ať na tom rodičáku se nedozvíte nic ošklivého. Tak bych uvítala doporučení textu. No, tak bohužel upřímně řečeno, konkrétní materiály, teďko konkrétní texty vám doporučit nemůžu, ale slibuju, že něco 100% vyrobíme. Tak, pak to tady kolegyně ptá, je velký problém, když si dítě nejprve hledá podnět? No, neměl by to být tak zásadní problém, ale vždycky se ptáte, kdo něco dělá, čili vy se v podstatě bez toho slovesa neobejdete, jo? Bez toho přísudku. Nakonec
zdůrazníte, kdo tu činnost vyvíjí, kdo je tím činitelem děje, aniž byste tento termín uváděla, ale ta cesta od přísudku je jednodušší. Děti nejsou stejné. Jsou, pochopitelně mohou být děti, kterým bude vyhovovat to, že si nejprve najdou podmět. To připouštím. Chyba to určitě není. Záleží na typu toho děcka. Pokud já budu pracovat s celou třídou, tak radši začnu tím přísudkem. Jo? Protože kdybych vycházela z podmětu, to by nemuselo vyhovovat dosti dětem. Zatímco ta cesta od přísudku bývá schůdnější. Já nemůžu ale říct, že by něco byla chyba. To v žádném případě ne. Kdy doporučujete začít s tímto učivem? No, upřímně řečeno, hledání vztahů, to bych klidně se ptala už druháku. Druhák, druhé pololetí, od dubna, duben, květen, červen, ale vůbec bych tam nezaváděla té terminologii. Jenom bych je prostě trénovala v tom hledání, spojování a nacházení. A hlavně bych se ptala, k čemu to je, nebo naptala. Snažila bych se ty děti přimět k tomu, aby poznali, k čemu to je. Když si tam takhle najdou ty vazby, vztahy, tak se jim ten text taky bude líp číst. Informace z něj se jim budou líp pamatovat. To je ten zisk, to je ono. Jo? Takže ty děti by mohly na tohleto i přistoupit. Jinak s tou terminologií bych počkala až do třetí třídy. Určitě si myslím, že pro druháka by to bylo zbytečně brzo. Ale ta příprava semantická klidně už od dubna ve druhé třídě. No vidíte, už tady máme paní kolegyni, která ty školní výpravy už asi studovala. Tam se nám povedlo dát do těch školních výprav, tam jsem dala některé ty pasáže prvostupňové, co jste tam možná už našla, tak to jsou věci, které jsme už ve školách vyzkoušeli. Jo, tam ta slovotvorba, jo, to všechno, ta práce s tím rozvrhem a tak, to všechno už je odzkoušené a fungovalo to. Proto jsme to tam s kolegou Štěpáníkem do toho textu dali. Štěpáník se soustředil především na druhý stupeň, já jsem dělala ten první, takže pochopitelně si teď tady hřeju tu svou polívčičku prvostupňovou. Ale jsem moc ráda a děkuju kolegovi, ráda vyřídím, že ta naše knížka má úspěch. Tak, pracovní listy pro učitele. Snažíme se s dětmi hodně pracovat. Ježiš, a teďko to tady skáče. Dnes je toho tolik, že není možné všechno sledovat. No to jo, to Ježíš Maria. Já jsem právě měla dost takový nepříjemný pocit, že vám toho dneska říkám strašně málo. Ale tady kolega mě přesvědčoval, že stačí málo a po kouskách hezky postupovat. Mám pro vás připravené ještě dva webináře. V jednom bych se velice ráda věnovala právě problematice věd klasifikovaných podle postoje mluvčího ke skutečnosti. To by měl být za 14 dní webinář. A potom ještě za dalších 14 dní bych se ráda vyjádřila k pravopisu. Takže tohle to jsou ještě dvě témata, která jsem si pro vás připravila, tak jenom doufám, že se zase sejdeme a že si případně popovídáme, aspoň tedy takhle zprostředkovaně. Já moc děkuju za pozornost a přeju taky hezký víkend. Pro Boha vydržte, přežijte tuhle tu hrůznou dobu. Můžu vám říct, že my na vysoké škole učíme taky distančně a mě zítra čekají 4 dvouhodinové semináře. Já jsem potom pátku vždycky totálně mrtvá. Já obdivuju všechny vás, co denně pracujete distančně s dětmi. Já, mně stačí ty 4 semináře v ten pátek, mám oči úplně odřené od obrazovku, mám pocit, že pořád mluvím jenom do toho monitoru, jo? Je to strašně nepříjemné, ale musíme vydržet. Moc děkuju a mějte se moc hezky.